Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná Š3. Začneme prvním cvičením, kde prosím přečtěte zadání. Přečti sloupce. Sloupce tvoří takové schody. Všimněte si, že druhá slabika toho horního slova je schodná s první slabikou toho dolního slova. Nejdříve si celé cvičení přečteme společně. Prosím, jdeme na to. Šedá dáša šaty druhé schody domy myši šije. Třetí. Nesu suší šípy. A závěrečné schody. Píše šeky kine. Výborně. Celé cvičení jsme přečetli společně. Nyní si přerušte video, přečtěte cvičení ještě jednou, dvakrát samostatně, vraťte se, ještě se podíváme na interaktivní cvičení. Držím vám palce a teď samostatně. Výborně, máte přečteno. Tak jdeme na tohle cvičení, bude vám to ubíhat a já dneska zkusím trošku vyšší rychlost. Tak jdeme na to. Šedá. Dáša. Šaty. Domy. myši, šije, nesu, suší, šípy, píše, Kine, výborně, zvládli jste to i vyšší rychlostí a já si myslím, že tato slova číst umíte, tak byste je někomu mohli přečíst, aby vás třeba pochválil.